Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího intuitivního vzkazu pro životní číslo. Tak a my se opět intuitivně náhodně podíváme, které číslo má slyšet vzkaz právě teď. Tak půjdeme třeba tady. A vzkaz bude pro životní 7. Tak zůstaňte se mnou až do konce. Vzkaz tady pro životní 7. Půjdeme na to. Tak co by měla vědět teď životní 7? Energie okolo vás, tedy vaše energie, tedy, pardon, vaše energie tady a teď. Tak vaše energie. Tak páže pentaklů. Hodně seriózní energie. A páže pentaklů u vás reprezentuje teď a tady. Vy něco jednáte. Vy něco myslíte hodně vážně, hodně seriózně a chcete seriózní odpovědi. Tak. Pro někoho vy můžete být poslem, řekněme, dobrých zpráv. Nebo vy čekáte dobré zprávy. Můžete být i nervózní, jak určitá věc dopadne. Tak trojka pohárů, pětka holí, devítka pentaklů, čtyřka pohárů, 7 pohárů, karta spravedlnost, fíha. Tak, vy jste z životní 7. Já cítím, že ten vzkaz hodně míří k nějakému jednání. Něco seriózního se děje a vy potřebujete vidět, na čem jste. Zatím něco může vypadat velmi slibně. Velmi slibně. A vy můžete být v jakési pozici, kdy opravdu hledáte odpovědi. Já potřebuji vědět, že tohle je seriózní, že tohle je vážné, že s něčím jakoby můžu počítat. Vy se chcete cítit, že jste udělali dobré to rozhodnutí, nebo že to, co k vám přijde nebo přichází, že je dobré skutečně pro vás. Vy nechcete mít svázaný ruce. Vy chcete v této situaci vyjít jako vítězové. To znamená, nechci, aby mě tato situace, kterou já teď a tady řeším, aby mě jakkoliv svazovala. Pokud tato situace mě jakkoliv sváže a vytvoří více negativních emocí, tak budu se muset rozhodovat ne v můj vlastní prospěch, ale spíš tak, aby to bylo opravdu správné pro mě. To znamená, že vy budete odkládat něco. Já to řeknu jinak. Je to jako, kdybyste měli něco závažného řešit. Je to pro vás velice důležité. Ale vy, jak možná jste v rámci nějakého čekání 7, tak mi přijde, jakoby zvažuju tuto volbu. A pokud já cítím, že bych v tomto případě mohla být svázaná nebo zavázaná, kdy mě tato volba může jakkoliv zastavit nebo způsobit něco, tak já za to bojovat nechci. I když je to třeba mé přání, i když je to věc, kterou chci nebo kterou se přeji, tak pak v této chvíli vy budete nuceni udělat rozhodnutí, a které je správné pro vás, aniž byste to třeba takto chtěli. Ale vy vidíte
vy uvidíte, že v určité situaci vy budete zvažovat a vy si řeknete, tohle je věc, kterou jsem možná chtěl, ale pokud mě tato situace jo až příliš hodí do nějaké, řekněme, časové tísně, nebo jakkoliv mě přiváže k této situaci, tak i když je to věc, kterou si přeji, tak raději od něčeho můžete dát ruky pryč. Je to takové seriózní období, protože k vám něco opravdu přichází. Vy řešíte něco, co se bude týkat práce, smluv nebo financí. A vy víte, že vás, kdyby tato věc vyšla, takže vy se budete cítit dobře. Ale je to jako kdyby bylo možná špatné načasování a vy najednou zvažujete, je to pro mě dobré? Nebo když je ta věc přede mnou prezentovaná a je tady hodně proti a já na to proti teď nemám, jakkoliv mentálně, materiálně, emočně, tak je to jako kdybyste fakt byli velice moudří v této situaci. Snažili se emočně odosobnit od této věci a říct si, ne, já se teďka budu muset rozhodovat podle toho, jak teď ta situace se skutečně vyvíjí, ne podle toho, co si přeji. I když bych ráda, ale tady v této situaci musím být moudrá. Takže je to, jako kdybyste životní sedmičky měli něco udělat, i přesto, že si to takhle nepřejete. Ale vám přijde, že tohle je to nejlepší možné rozhodnutí. Vy se odosobňujete. A já cítím, že ať je ta situace jakákoliv, že děláte správně. Tohle mi přijde velice vyzrále od vás. A vy jste celkově životní sedmičky velice moudré a dokážete se odosobnit od vašich tužeb, přání, ale kolikrát se na to díváte z jiné perspektivy. Jo? A já opravdu cítím, že i když vy uděláte nějakou volbu, která úplně nebude podle vašich představ, vy se budete cítit více bezpečně a budete o sobě přesvědčení, já jsem se rozhodla správně. Nebo já jsem se rozhodl správně. I když se mi některé věci nelíbí, není to úplně podle mě, ale pokud tato situace je pro mě až příliš jakoby komplikovaná a zavázala by mě tím nesprávným směrem, tak já budu muset udělat volbu, o které vím, že prostě litovat nebudu. I když to není to, co jsem si přál. Takže životní sedmičky, vy tady můžete být, právě vy můžete být pro někoho tímto poslem. Jo, poslem těchto zpráv. Poslem důležitých informací, nebo taktéž vy můžete být těmi, kteří čekají na tyto zprávy. Ono se to bude týkat opravdu hmoty. Jo, čekám na velice důležité a důležitou zprávu, důležité oznámení, ze kterého bych měla radost, ale můžou přijít vícero komplikací a to, co původně vypadalo dobře, tak je já teď opravdu zvažuji. Protože je to, jako kdyby se v této situaci vyskytly vícero proti a to, co původně vypadalo jako velké pro, může být zastíněno těmi překážkami. A je to, jako kdybyste něco odložili, je to, jako kdybyste si řekli, teď to prostě není to nejmoudřejší, teď proti tomuhle nemůžu bojovat, nebo teď není moudré do toho skákat, i když se to přeji. A já cítím, že je to opravdu velmi dobrý krok. Takže tady může přicházet určité rozhodnutí. Rozhodnutí, kdy čekáte a vlastně jakmile ty zprávy budete mít, a tak je to jako kdyby vás to trošku jakoby dostalo, ale ne až do takové míry, že byste se z toho káceli. Ale vy to uvidíte teď, prostě je na to, není ten správný čas. Jo, vy nebudete tady vy nejste v energii, řekněme, ukvapenosti. Jo? To znamená, vy si dokážete opravdu zvážit pro a proti. A mezi tady životními sedmičkami vidím hodně dominantní váhu.
Jo, takže pokud jste životní sedmičky a ještě znamení váha, slunce, luna, Venuše, ascendent a před vámi se objeví tato volba, která by vám udělala radost, nebo která by vás někam posunula, tak se v této volbě můžou vyskytnout několik komplikací. A i když byste si to přáli, tak vy budete volit moudře. To znamená, stojí mi skutečně za to tato věc, pokud je tam ABCD problém, pro AB pozitiva. Mě ob tohle, tady cítím tuhle vibrace, tenhle vibe. Takže volba, ta definitivní volba je na vás. Já necítím, že by něco nevyšlo, ba naopak. Vy ty zprávy dostáváte, ale s tou zprávou se objevují více komplikací a na vás bude záviset ta finální volba, jestli řeknete ano nebo ne. A s těmi komplikacemi vy se budete rozhodovat od osobně. Je mi jedno, jestli jsem to chtěla. Pokud je to A, B, C, D a já v tom vidím problém, tak třeba teď říkám ne. Karta vypadla. Holubice, žij v míru. To je přesně ono. Jo, já nechci věci, které budou více komplikovanější, než je moje aktuální situace. Tak bizo. Jak říkám, jo, tady životní sedmičky máte opravdu určitou komplikaci. Bizon, to je v podstatě dvojnásobná energie páže pentaklů. To znamená, že se to týká peněz, týká se to peněz, týká se to zdrojů, týká se to třeba bydlení, příjmu, práce. Všechno, co je spojené s hmotou, na co si můžete sáhnout a jsou to dlouhodobé věci. Takže v těchto otázkách a se můžou objevit komplikace. A jak jsem už povídala několikrát, tak ta finální volba je na vás. Jo, kdy ta věc sice k vám přijít může, ale vy si můžete říct něco, to je příliš na mě komplikované a já teď třeba více problémů nebo více komplikací nepotřebuju. Takhle mi to prostě přijde v životní sedmičky. Takže čeká vás velice opravdu důležitá volba v oblasti financí, v oblasti práce, dokonce i v oblasti bydlení. Jsou to dlouhodobé věci a to znamená, že to rozhodnutí by změnilo váš život na delší dobu. Takže jakákoliv volba k vám přijde a máte velké rozhodnutí a na práce. A nebojte se toho, já cítím, že neuděláte chybu. Jo, protože ta karta spravedlnosti ukazuje, jakoby zvažuji pro a proti. Jo, tady odkládám to, že jsem něco původně chtěl. Jo, ale pokud mi teď to může způsobit, řekněme, určité komplikace, určité problémy a já jsem v té fázi, tak to třeba raději počká. Já se k tomu třeba dostanu nebo dopracuju později. Ale teď a tady zvažuju opravdu tu realitu. A realita je taková, že situace se má tak a tak a já proti tomu nepůjdu hlavou proti zdi. Tak a to je vzkaz pro životní sedmičky.